Nazdar, nazdar, tak to je on. Ahoj. To je ten tvůj krasavec? To je on, to je dědek, no. To vypadá to moc hezky. Jo, je to. Tady je trošku lag, vidím. Jo, to. Pojď, se rozlečíš. No, ale našel jsem v jedné takové aplikaci, jsou trošku stočené kilometry. Nějakých 40 tisíc. Blbost. Jako ten stav tomu neodpovídá, ale nějak se mi to nezdá. Já bych za to ručil. No, ale tak jako když to nesedí, tak nějaká když cena, když co? To ne, cenu dolů ne. Hele, víš co, jak se ti to nelíbí, mně se to líbí, ale je to... Chlapi, jedem, to nemá smysl tady. Jedeme. Uraní. Neříkáš, že to je všecko v cajku? Je to v cajku, kdy to jde. Co jsou lidi? Na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli nebylo náhodou kradené, jestli nebylo z autopůjčovny, anebo třeba využívané jako taxislužba. Taky si můžeš ověřit skutečný stav najetých kilometrů a další užitečné informace o vozidle. V popisku tohoto videa najdeš link na slevu na Car Vertical a pokud chceš, můžeš si své budoucí auto ověřit i ty. Jikra! Snížený z vody. Plebe ho nikam. Jo, pěkná zašívaně. Ale čím jste to přijeli? Hovno. Čus, vítám tě u nového týdne a nového weekly vlogu. Minulý weekly vlog se vám strašně moc líbil, za co jsem moc rád. My zkusíme ty weekly vlogy trošičku zkracovat, protože nám přijdou extrémně dlouhé. A to tam dáváme fakt už jako brutální oseky, protože standardně ten weekly vlog vyjde tak na minutu, na hodinu 40. Ale to není podstatné. Tenhle týden bude skvělý, protože právě teď jsem na cestě do Kopřivnice, kde jedu za Míšou z Copper Cupu. Možná víš, že s nima děláme tréninky v Kopřivnici na Polygonu. Jak Polygon, tak Copper Cup, jim si vycházíme nějak všichni vstříc. A funguje to skvěle. No a tím, že se samozřejmě tam vybírá nějaké startovné a věci, tak máme fond, který máme jako fond oprav a fond, dejme tomu, jako rozvíjení těch věcí vlastně všech. A protože to všichni děláme, protože nás to mega baví a jsme strašně rádi, hlavně, že můžeme dělat v Kopřivnici ty akce. Ale to jsme se rozhodli, že nám tam zůstaly nějaké penízky navíc a Míša vybrala jednu mateřskou školku, ve které potřebují pomoc s nějakýma věcma. A vzali jsme peníze z toho budžetu, který máme našetřený a nakoupili jsme jim věci. Plus já jsem vzal tady obálku, do které dáme ještě nějaké penízky navíc, vyloženě za nás. A pojedeme udělat radost. Takže já se těším, jedu trošičku pozdě, protože tam za minutu mám být a klasicky nestíhám. Takže jedem. Já nevím, ředitelu. Ahoj. Ahoj. To se mi říká, že to je sám ředitel. Ahoj. Tohle je Míša, o které jsem mluvil, to je taková naše mamka, bych řekl. A tohle je hlavní ředitel všeho. Co tady dneska teda děláme? No, jdeme předat dětem sponzorský dar, pomůcky logopedické. Máme vánoční své svátky, takže musíme... Já jsem říkal, že máme vlastně takový fond, ve kterém vybíráme vlastně ze startovných prostě a z penízku, co máme na Copper Cupu. Že vlastně jako Kopřivnice nám vychází vstříc Polygon, tak se tam uchováváme nějaké penízky a letos jsme se rozhodli, že využijeme takhle. Musíte vidět, že to není jenom o autech, ale i o nějakých dobrých věcech. Přesně tak. Opravdu peníze, co lidi dávají do kasiček a tak, že máme prostě ne to. Letos jsme hlavně měli dětský domov v Liptale. Liptale a hodně, teď ještě logopedická školka Motorek Kopřivnice. Tady v Kopřivnici. Kdyby někdo chtěl podpořit i sám, tak klidně můžete, oni určitě budou moc rádi. A jinak tenhle člověk je člověk se zlatým srdcem. Já jsem, kdy jsem tě poznal, Davide, jak je to dávno? 4 roky, že? Furt se směje, nikdy jsem ho neviděl nasraného a je s ním vždycky sranda. To bude jenom rád. Ale já jsem rád. A co jsme teda, Míšo, všechno koupili? To jsou logopedické pomůcky v hodnotě 15 000 korun. Uh-huh. To jsou prostě pomůcky, které vlastně dětem pomáhají na rozmluvení, když mají nehybné jazyky, různé patra nebo pomůcky, uh-huh, různé. Mám to vyfocené, je to takové specifické. Jasně, takže oni vlastně dali jakoby nějakým způsobem požadavek a vybírali jsme to podle toho. Prostě každé dítě má speciální pomůcku, která je prostě upravená. Aha. Menší pro větší děti prostě s takovým problémem, s takovým chápu problémem. A já jsem vzal ještě tady obálku a do ní dám ještě další penízky. No, tak to je úplně perfektní. Tak jdem na to? My tam nebudeme samozřejmě natáčet, to se nehodí, ale těšíme se tam a jdeme za prckama. Tak, my jsme vevnitř nechtěli natáčet. Děti mám řediteli.
Tak. Je to, no. Nechtěli jsme tam natáčet. Dozvěděli jsme se spoustu věcí. Je tady přes 100 dětí. Já ti tady vložím číslo, u které by si chtěl. Můžeš podpořit i ty. Budeme rádi my i myslím si, že všichni tady. Vedení je super, si myslím, no, jako je, no. Úplně jsme pokecali, to, bylo to fajn. To nemůžou dělat normální lidi jako my, jako to. Jako 113 dětí mají na starosti. To je mazec. Už jsou kapacitou, myslím, že říkají, no, dva přiberou, no, a jsou úplně plní, že? No, že což je úplný masakr. A bavili jsme se, že v létě bychom mohli, Davide, vzít, no, nějaké auta a možná přijet sem, anebo na poligonu udělat nějaké takové terapie pro děti, no, to bude terapie, jako slyší pořád nechcete stát koní, tak to bude pro děti. Jo, já si myslím, oni budou mít z toho radost, věř mi. Já věřím, to jako, když to udělá, no. Je to hrozné, no, jakože opravdu můžeme být rádi, že máme na starosti jenom takové blbosti, jako koupit turbo, ale ne. Oni to, si, no, si potom uvědomí spoustu věcí, no. No, je to, no, to prostě to člověka úplně probudí. No, to každopádně. Tady je vlastně školka i škola, že? Školka i škola. Ještě jednou teda řekneme, protože jsme se dozvěděli spoustu věcí o těch pomůckách, které jsme kupovali. A pokud vás to zajímá, určitě se pojďte na jejich webovky, my jsme si vzali i prospekty tady. Ještě jednou, pokud by si chtěl, tak tady v Kopřivnici to je, kdyby si chtěl nějakým způsobem pomoct i ty, anebo poslat, naučit nějaké penízky, já si myslím, že budou moc rádi. Motýlek. Takže tak. Takže mějte se hezky, rád jsem vás viděl a pokračujeme dál. Dneska krom toho, že budeme rozdávat radost a krom toho, že jsem už hořel mimochodem, nerad to říkám, loučíme se s Ačkem, protože ho dneska vezu do Mercedesu Ostrava. Už je to 2 roky, co ho mám a teďka mi s ním skončila jakoby deal s tímhle autem. Zatím nebudu mít žádné, protože auta nejsou, respektive to auto, které jsem si vybral, tak není. Jediné, co ti zatím řeknu, tak je to, že to bude zase trošičku o level dál, než je A35 AMG. Jediné, co ti prozradím, je to, že to bude mít drift mod. Uvidíme, čem bude jezdit zatím. Takže jdem z toho vykrámovat všechny věci a jdem se rozloučit s tímhle autem, které mě bezpečně vozilo. Nikde nebyl žádný pruser. Jediné, co se mi za ty 2 roky stalo, tak se mi dojebala jedna spěra na kufru a to je všechno. Se mi s tím bude těžko loučit. A bude se mi těžko od něho odjíždět, když vím, že jsme spolu žili 2 roky a byly to skvělé 2 roky. Jinak jsem se rozhodl, že právo poslední jízdy má Neoča. Jsem říkal, že máš právo poslední jízdy. Ano. Jsi z toho víc smutná než já, že? Myslím, že musíme pomilovat po cestě, pak to můžeme odevzdat. Jsem rád, že to s autem měla tak ráda. Tak jo, a hlavně bylo bezpečné, všechno nás dovezlo, kde jsem s ním zaparkovala. To jsem říkal, že jsem nikdy neměl žádný problém s ničím. Tak si, lásko, užij poslední jízdu. Poslední se neříká. Neříká. Závěrečnou. Závěrečnou. No, začíná nám mise balení věcí a chystání. Máme trošku zpoždění. Máme dost zpoždění, je 6:45. A o půlnoci máme být tam. Já ti hodíme takovou krátkou rekapitulaci. Byl jsem na garáži, přišel tam nějaký klučina, co sleduje Randolfa na streamu. Mega v pohodě, zjistil jsem, že jsme se spolu fotili, i jak jsem měl Evo vystavené v shopinu. Tak jsme se klasicky zakecali. Říkal, že úplně nechápe, že tady přišel a že se koupá zase jít dovnitř. Prostě to pořád nechápu, jakoby, proč se bojíte chodit dovnitř, když prostě jenom přijďte, pokecáme a všechno je v klidu, ne? Jsme taky tady párci z vesnice a můžete se kdykoliv stavit. Tady už jede Santova dílna ve velkém, protože, abych tě uvedl do děje, my ti o tomhle budeme točit video, které není úplně pro nás, pro vás všechny na YouTube, ale spíše pro prcky v dětském domově v Novém Jičíně. Protože my, jako každý rok, pro ně máme spoustu věcí na Vánoce. Vzhledem tomu, jaká je doba, tak tam nemůžeme jet a být s něma, protože prostě to nejde. A napadlo nás ze strejdou s panem vychovatelem. Nachystali jsme tady spousty věcí podle seznamu, který máme. Zabalíme je, naložíme je a o půlnoci vyrážíme do dětského domova a tam je všechny nachystané pod strom a děcka ráno, když vstanou, protože oni mají zítra štědrý den 22. 21. Tak vstanou a budou mít pod stromkem spoustu dárků. Zařídil jsem a jsem za to strašně vděčný, že nám z Xboxu poslali úplně nový Xbox, který jim dáme. Já mám špinovou mikinu. Vezmeme peníze, uděláme jim symbolicky. Tady to není sníh, to je bahno. A uděláme jim šek, ještě nevím přesně na kolik, nejspíš na 10 000 korun a budou to mít peníze na výlety, na fungování a tady ty věci, protože dárky jsou super, my jsme, jo, to se bavili ze strejdou, hodně jsme o tom debatovali, diskutovali a strašně rádi dáváme i naše věci, protože nějakým způsobem to hraje jako velkou roli, ale
ty peníze jsou úplně hrozně důležité na fungování. Takže ono je super jim dát věci, ale za mě je tisíckrát lepší být s něma, počilovat s něma, hrát s dětskama. A my jsme tam fakt úplně prostě parta lidí. A to se mi strašně líbí. A druhá věc je to, že podle mě je důležitější jim dát nějaké finance na provoz. Protože oni díky tomu můžou jezdit na výlety, můžou jezdit na tábory, můžou si nakupovat věci, které potřebují. Upřímně, já bych strašně rád tam jel spíš. A jestli tam na ten Xbox, ten čaj zne náhodou tady. Kapře! Upřímně, bych tam radši jel, byl s něma celý den, klidně jsme mohli péct cukroví nebo něco. Mrzí mě to, ale prostě to letos nejde. Ale vynahradíme to 100% v létě nebo něco. Tím jsem chtěl říct to, že pro ně jsou fakt důležité finance. A já teďka nikoho nenabázím, nenabádám. Taká oprava, vole. Nenabádám a nenutím ani nic, ale myslím si, že když každý z lidí, co tu třeba se na to dívá, pošle 50 korun nebo 100 korun a sejde se nás tam prostě 1000, 2000, 3000, to je jedno. Díky tomu, že každý pošle pár korun, tak se z toho udělá jedna velká částka a jim to strašně pomůže. Já o tom budu točit i videjko celé, můžeš se na to pak určitě podívat. Aha, je vlastně ano, my ho vydáváme pro děcka hned druhý den. Takže už je na mém YouTube kanálu. Takže pokud chceš, můžeš se podívat na můj YouTube kanál, tam uvidíš jakoby celou tu naši myšlenku, jak to vlastně berem. A my jdeme balit. Takže jdeme na to. Právě teď se nacházíme v Jikře! Ty kráso! Tam je V8, ne? Investoval, jo? Kdyby tam byla ve 12, brácho, tak my sedíme v kufru. Jedeme k našim, protože jedeme pro tátovo staré Subárko, co má. Jedeme potom do Nového Jičína. Můžem si ukázat, protože tátovi se dojebal na Wrangleru ložisko na kole nejspíš. A ono to nemá, ale. Takže ho asi odvezl už do servisu. Jak tam čumí? Jak bubak. Ahoj. Ne, my jsme po jídle. Ale to ještě není hotové. To je ten. Co to máš na sobě, vole? Christmas time. Ochu, ty jsi jak Nelka. To je kapr. Je, to jsem už ahoj. Že byste se viděli, už jste se viděli, ne? Kde je Jeep? U doktora. Ty už ho odvez, jo? A co je? A je to teda to ložisko? Diferak? Ne. Fakt říkáš, že to je diferak, jo? Už je to víte? Ty. Tak to je docela dojeb. Tak si tam koupí nějaký pořádný diferaček už, ne? Nějakou danu. Tak na 60. To je nějaký dobrý? A proč to nemáš hotové jako? Počkej, to je šedá, to není bílá. To je bílá. A to vypadá jak šedá. Měl bys si pohnout. Kluci si zase trochu hrajou. Jako vždycky. Tady už má být. Takhle se tady hrajou, no. Kam se? Já chceš. Dobrý, já strhám, já mám trochu sněhu. Tyjo, ty jsi trochu vrůj. Já mám jenom mírně sněhu. Jak on si ještě zazvoní. Já někam neotevřu, hej. Nemám, dívejte na ruce. Nemám nic. Čekám se. Nic. Tak decentně jsem se byl sprchovat venku. To není voda, v tebe můžeš plavat. Prosím vás, sníh není z vody. Sníh je z vody, ale to není voda, není to, vole. Je to zmrzlá voda. A ty jsi zmrzlý kapr, nebo co? No. Vytáhli jsme tě z Alberta z pultu, nebo? Jedu, hej. Jedu, tady to nemá úroveň. S tebou ne, vole. To bude teďka trochu sranda, protože mám kompakta úplně posledního. Je to dodávka, která nám klíče a potřebuji tady projet.
Doufám, že vyjedu. Tankistický průzor by byl. No tak na to jsem zvědav. Tak. Jsme dlouho spolu nejeli kompaktičku. Já mi říkal klukom, že možná jim podřu auta, no ale snad ne. Tak, tak. Yes, jsem venku. Jedu se pána garáž. Ne, pojď. Po čtyřech. Šipku. To bylo málo. Dneska pasky, dones dneska pasky. Dones dneska pasky. A pokleme ho nikam. Kámo, kdy se vyvaží? Úterý. No, tak úterý. Úterý si venku. Lanka! To je moje holka. Já mu klaustrofobii. To je v pohodě. To je jenom v hlavě. Podrž kameru. To je moje. Popelnice, to je moje. Máte tam, každý tam máte jeden dárek a pak tam máte dva velké. A když se potom podíváte na to video, tak zjistíte, že to není úplně všechno. Tak se mějte hezky a vidíme se příště. Ahojte, ahoj. Husté. Cool, a teď video ven. Já ho chci tež vidět. Ty musíme zvládat Jiříko. No, já jsem vám chtěl říct, že jsme to tu uklidili jako svině. No, jako svině, ne? Bylo tady radši. My jsme uklidili jako svině, Lukáš seděl. A dost. Tady už jsme udělali prostor. Tam ty věci se posunou. Tady ta plečka se dá tady. Tady ta plečka se dá pryč. A moje auto půjde dovnitř. A Hanové. Hanové na zvedák, protože ještě nejezdí. Moje pod to, ať jsou pěkně v teple, že? Jo, takže to máme vyřešené. Na vrchu. Pořádek, poličky, uklízené, utřené, všecko v cajku. Tady Luky! To jsou vytr. Já bych zůstal v ruce. A co to dělá? To je drát urvaný. Jak se cvitní? Ale on je urvaný. On to není. Drátek, ne? No on tam není právě. Ajaj. On nám zůstal v ruce, já jsem ho chtěl vypnout a mi zůstal v ruce, to je klakson, no. Kapře, co na to říkáš na tento ruský stroj? Je to velice super vozidlo. Co s tím? To musíme nějak vyřešit. Vyrveš ho? Píše mi, jak je tady ticho a slyšíš tikání hodin. Jo, to tikání hodin je toto. Slyšíš, jak ti plyne ruský čas. Máme tam zavázku, my o tom budeme točit určitě celé videjko, ale nedalo nám to. Museli jsme jet tady na náš uzavřený okruh, na který jenom, pokud někdo ví, kde to je, tak sem určitě bez nás nejezděte, protože tady je kamerový systém. A my to máme domluvené, takže proto tady můžeme být. Samozřejmě se dá nějak domluvit a můžeme tady třeba zajet společně nebo něco. No. Že v Žigulu je to fakt reálně o řízení. To není přítečný. To je to spocený, ty vole, už teď. No. Rozlučte se zvyklý vlogama, právě končí. Kapr, kde tě máme chytat? Já jsem
kapr a tohle je deter. Neboj se. A teď. Co je? Kapřík si chce vyzkoušet drifty autem. Tak jedeme, tady jsme vytvořili takový mini plácek. A kapr si to tam jede zkusit. No, hlavně se nedivte, že mi to třeba půjde, jo. Znamená, že mi si dělám srandu, nečekám, že mi to půjde, ale kdyby mi to šlo, tak samozřejmě jsem to věděl. Zkuza jedna. Dovolíš mi otevřít okno? Jo, průse nás, vole, s oknama. Musíš dát kontra, jo? Víš, co to je? Já jsem všechno vím, jo. Je to, jo? Já už orla, jak se chodí po střeši. Dobře. Jak se ukáž, ty orle. Paťa si takticky sedl taky dozadu, aby měl grip. Oj! Blbečku! Tak pojď! Dej jedničku. Jo. To bylo ono už, jo? Ne, já jsem jenom nevěděl, jak to je. Já jsem myslel, že to předokouka. Aha, předokouka se nemá driftuje, no? Však jo? Kopni do spojky! Jak kopni do spojky? Prokopni spojku. Jak jedeš plynem, tak kopni takhle do spojky. To se rozdriftuje. Ty kráso! Hey! Dobře, ty vole, cože? Já jsem udělal kolečko. What the fuck, yes, kamo. A ty si furt kopal do spojky, že? Ne, to ne, stačí, třeba. Stačí jednou. Tak? Na ten rozhoz. A potom přesně dáš, jedeš takhle doleva a pak dáš kola doprava. A už se točíš. Kamu, já jsem viděl auta jedna, nepřesvědču mě, jak se to dělá. Do koho jedeš? Veď? Dáme duel, kapr? Ne, počkej, on dělá první kolečko v životě, teda druhé. Dobré, nemusíš tak drtit ten plyn, kamo. Hlavně tady, když si jdeš dolů, tak je to z kopce. Tak uber a tady zase přidej. A netož to doomezováš zbytečně. Sleduj ho. No pojď. Yes. Ahoj, vítáme tě u nového dne. Já jsem dneska paní tvrdila, že je úterý, ona mi říká neslečná středa. Nejdu po kopci, nejdu po venku, sedíme v autě a jdeme obědvat, protože jsme v Ostravě a máme sushi. Dáme si ho klasicky na stokára v autě. Byli jsme tu proto, protože jsme tady byli v Mercedesu pro jedno auto, které teďka bude mít na pár měsíců, než přijde tamto. A najíme se, pojedeme domů, pojďme se na garáž, pak budeme si chillovat. Takže jdeme na to. Jaké nebe? Nice. Pěkné. Já jsem jel na garáž a tady se nic neděje. Randolph mě takticky už odstraňuje tady ze zvedáku, aby si tu mohl dělat svoji 46. Čau, Randio. Ahoj, úspěšně. No já vím, daří se ti to. Dobře, pane, odvezu. 90 věků jsme nastěhovali tady, protože teďka čekáme. 92 mi Randolph odstěhoval. No. Jo, lidi teď? A teď se tady ohříváme u krbu. A kecáme o životě a pečeme si tady párek od pana Parmy. Očíkal to, jo. Dobrý.
Randu, já si prdel, vole. Ach jo. No. Za jak dlouho se vypaří, když se na to načuráme. Jo, to se zkouší dneska? Jo, bylo to zrychlené. Super, super to. Možná povezeme ještě Evo do druhé garáže, uvidíme. Kolik hodin? Nevím. No padla každopádně. Ještě půl hodiny. Do půl hodiny, nevím. Zjistili jsme, že venku je docela zima. A auto. Hej, aby to podřel. Ne, auto to řekne, že? Asi ne. To je fakt, to je zákon. Jedeš pěkným autem a prostě musíš se vedle té postavit. To jo, no. Tady je prázdné parkoviště, prosím. Prosím, prázdné parkoviště. A Fred to najebe přímo vedle mě, tak bych tam nevlez. Takovou leštěnku jsem vytáhne dneska. Prostě. Vyjdeme, jak otevře dveře teďka. No, každopádně, než tady vole mi podřou dveře, tak Kačírku, ahoj. Kačír přijel. Skoro Evem. Je to má výfuku prostě normálně? Nemo. To je tak předělané? To je styl. Kdo neviděl Kačerovo Evo, jakože podle mě ho všichni viděli, tak ano, já si z něho dělám srandu, že to není Evo, protože pro mě je Evo 7, 8, 9. Tohle je desítka, ale je to Evo. Je to pěkné, má tam hodně zajímavý body kit. A hýbaj. Abych to dořekl, tak Kačer si koupil tohle Evo a vlastně ještě spoustu plánů, už teď vypadá parádně. Co to je za body kit, Kačer? To je z britské verze, co když ti inženýři vyladili na 400 koní. Tam to vyladili ruští inženýři a dali sáně na střechu. Vlastně s továrním motorem, jenom s tím, že trošku pozměnili jednotku, tak z toho vytáhli 400 koní. Fakt? A tohle má 400 koní? Tohle nemá. Nemá, takže tohle je jakoby seriové. Ale vypadá to brutálně, ten body kit je fakt krutý. A pan jede tady na to, tak já nechci to. To vypadá takhle agresivně. Je to fakt dobré, je to fakt dobré. Čus, vítám tě u dalšího dne. My jsme dneska na cestě do Plzně, protože jedeme do AH Profi. Já jsem říkal v nějakém videu, že mám dva bosky stavitele a že je tady schováme. Jaký tu dáme, ten menší nebo ten větší? Vydal ten menší. Vydal ten větší. No a já jsem říkal, že schováme někde dva bosky stavitele. A první schováváme na naší legendary benzínce tady v Prostějově. Jdem ho schovat, aby si pro něho někdo z vás mohl přijet. No tady to schováme pěkně do té škvíry. Takže, kdo tu bude první? Je to vaše. Abych ti dal krátký update, co se teďka děje. Prvního boska jsme odevzdali. Za cca 15-20 minut jsem měl stolíčko. A spousta z vás mi psal, že tam jelo a už tam nebyl, takže omlouvám se, ale příště musíte být rychlejší, ale opatrně, vždycky opatrně, to je nejdůležitější věc. No, teďka jsme 20 minut od Plzně, protože jedeme dneska do Plzně do AH Profi, do jejich Velína a ukážem si to tam i. A jedu tam proto, protože zítra jsou Vánoce a já jsem se rozhodl, že taťka měl vždycky sen mít v garáži jednu věc, kterou v AH Profi mají, jsou na ní opravdu profici a mají ten největší sortiment podle mě v republice a jedu mu to koupit, protože jsem se rozhodl, že mu prostě udělám radost. Sice je to 5 hodin cesty tam a 5 hodin cesty zpátky, ale Hance najed a zvládá to úplně bez problémů. Já budu pak řídit, ne kousek, kdo mi k tomu nepustil. Han má totiž rád řízení, na rozdíl od nás už, protože jsme vyježděni už do extrému. Ještě mladý kořeň. Každopádně za chvíli jsme v AH Profi. Druhého božka stavitele dáváme tam. A já jsem dával stolíčko hodinu před příjezdem, tak se na vás těším, protože na tuhle stranu republiky tak často nejezdíme. A ukážem si AH Profi, pokecáme s nima, ukážem si, jak fungujou prostě celkově. A pojedeme domů. Tak, jsme tady. Nikdy jsme tu nebyli, je to tu obrovské. Tohle nebude... To? To je hračkářství pro muže. Tak. A otázka je, kolik je tam dílů na řadě? Mně to jedno, kdo to řekne první, tak ten to bude mít. Je tady ten kufřík stojí 5000, jo, jenom ať víte. Jakože ten je ten větší, nebo ten lepší. Ty pojď 80? 120? Tak pojďte z patra, pojďte z patra. 240. Kolik? 250? Takže všichni máte, a ty ještě můžeš.
132? 105. Takže kdo řekl? Ty jsi řekl, že? Ty jsi řekl 120. Takže je to jeho. Je to jeho. Tak díky. Hezké Vánoce, kámo. Je to tvoje. Díky moc. Tak, my jsme tady. Hance to rozplývá už. On tady chodí jak v nějakém Tetrisovém království. My už ty nějaké věci máme nachystané, ale není to úplně všechno, takže se tady teďka společně jdem podívat, protože je to tu fakt velké. Hane, jak se ti to líbí? Jo, pěkná zašívárna. Zašívárna. My bychom strašně chtěli do garáže takový dílenský nábytek, ale nemáme tam na to teďka prostor, ale jedno to přijde. Točím o tom solo video, tenhle nábytek bereme tátovi, ještě trošičku větší paradoxně. Ukážem si ho celý, mají to, jako fakt to mají vychytané, mega se mi to líbí. Je to fakt, fakt dobré. Honza říkal, že to dělají 12 let už, že? Jenom vlastní brand, takže mnohem díl dělají jakoby e-shop a prodej. My si to úplně celé ukážeme potom, jak to budeme s tátou stavět. Ale mají tu spoustu barevných variant, mají tu spoustu typů. Tohle je husté, to vypadá jak vrata od garáže. Různé uchytky, spousty prostě držáků a věcí, které si můžeš namodulovat pěkně tady nahoru. A je to toho spousta, spousta. Ale my jsme si všimli, že tady v AHA Profi mají i regály, které jsme nutně potřebovali a objednávali jsme někde na internetu. Tady je náš barelmeister. Že jak jsme dělali ten unboxing, tak jsme udělali chybu. Očividně je to vysouvací a dá se tam dát tohle. A jo, máš pravdu. Takže už aspovíme, jak tohle vypadat. Yes. Ještě jsme tady jeli 5 hodin, proto bychom se na tohle podívali. Přesně tak. Co mě baví, tak tady to mají vystavené všecko. Ty si můžeš vlastně koupit prázdný dílenský vozík, by dvě, kterých je tu tak 12 typů, možná i víc. A to nejsou všechny. A to nejsou všechny. A můžeš si tam dokonfigurovat, jakou zásuvku chceš. Takže nemusíš si kupovat celý plný, ale můžeš si ho nakomponovat prostě podle toho, co potřebuješ. Dělají to jediní v republice, což je fakt halus. To jako kámo, co si budem, tenhle černý je fakt pěkný. Jo. A i kdyby se mi ta deska, jo. Jako za mě se hodí víc třeba na akce. Já vím, ale kámo, on bude fakt těžký, on bude fakt těžký. Jo, já vím. To už bychom no, tak jako tak, nedali, to jo? Nevím. Tohle je náš nesmrtelný stůl, který máme na garáži, dáváme mu extrémní bídu, jakože extrémní, a není to žádná dřevotříska, je to fakt prostě pevné dřevo, které drží. Potom tady máme tenhle, tady máme další, a tenhle je speciální v tom, že vidíš, že nemá žádné madla a žádný vrch, a je to proto, že si ho můžeš pěkně dokonfigurovat tady do té celé sestavy. Vlastně Kaji, ty si jinak tohle je Kaja. Ahoj Kajo. Čau. Z toho teďka řešíme úplně všechny věci, jsem tam ji otravu i o půlnoci pomalu, ale zatím to zvládá, takže mám radost. Ty vlastně tam nedáš ten středový díl a dokonfiguruješ si do toho ten vozík. Vlastně dá se vlastně ta deska přes 3 a více dílů a místo té jedné skřínky se může dát ten vozík a máme buď takovýhle klasický provedení, anebo tohle širší provedení. Aha, a vy jim to vlastně všem těm zákazníkům děláte prostě, dá se říct, na klíč. Když jo, chcou, tak jim prostě poradíte, pomůžete. Přesně tak, když tam ten vozík chtějí a chtějí mít tu možnost se s tím vlastně hýbat a věci s tím nářadím i podílně, tak tam dáme ten vozík. Pokud to chtějí mít jenom takhle statický, tak jim tam dáme skřínky a samozřejmě si zase navolí, jestli chtějí šuplíky, jestli chtějí s košem. Jasně. Nebo křídla. Jo, to mě překvapilo, tady je koš. Jo, jo, to by nám nestačilo, ale my máme 2 takové obrovské sudy na garáži. A fakt tam toho vždycky dáváme hodně. A vlastně ještě důležitá věc je ta, že teď budeme rozšiřovat tu možnost toho nábytku a už k tomu bude i dřez. No. Takže máme nový komponenty. Nice. Vlastně jsou ještě rohové díly, takže ta sestava může být samozřejmě i podél jako stejně dílně do rohu a budou tam vlastně různé věci a jednou z těch věciček super je i dřez. Tak to je husté, to je husté. Jinak jsem, tady je taková vychytávka, že tady může vytahovat elektřinu, to nám už Honza ukazoval, a může si to dodělat světlo. No a vy máte ještě všechny ostatní vozíky tady vzadu, že jo? Jo, něco ještě na webu. Kolik jich je celkem? Já jsem říkal, že jich je hodně. Záleží, variant je nekonečno, samotných jako vozíčků bude třeba 20. 20? Aha, jako tyhle vypadají fakt jako luxusně a robustně, to je mazec. V té černé barvě to dělá fakt hodně. Kolik máš dílně místa a kolik do toho dáš peněz. Jasný. Udělá se vozíček za tady 10-11 tisíc s nářadím, ale zároveň se dá udělat i za 150-200 tisíc. Mhm. Za 200 tisíc?
No. A to už je ale extrém asi, ne? Jo, tam jsou speciální přípravky pro autoservisy. Jasně, jasně. A který z těchhle je nejprodávanější? Asi tyhle dva budou takový dva rivalové, kteří... Takže červený. Tenhle, jo? Jo, ten má vlastně s nářadím, uh-huh. Když se do 11 tisíc. Komplet 245 dílů, aha. Ale máte ho teďka slevněný z 15 990. Přesně. Ok, takže tohle je vlastně jakoby dospělý Bořek stavitel. Dá to tak. Tohle je Bořkův otec. Seznamte se. No mně se líbí, že jakoby tam máte fakt od každého něco. Že tam prostě, nejsou tam jenom prostě klíče, šrobováky, základní věci, ale jsou tam přesně kladiva, metry, jo, to je prostě úplně bomba. A to jsem nevěděl, že máte 20. Tady ten je trošku ještě jiný, ten je sice nižší, ale aha. Tady má vlastně takovouhle yes. Tajnou. Tenhle máme... A tenhle máme na garáži. Ne, vy máte ještě trošku jiný, ten černý a ten je vyprodaný. No kluci si zahráli každopádně pucle, protože když jsme ho nakladili do auta, tak se jim to samozřejmě všechno vysypalo. No, to přepravou se to bohužel někdy vysypalo. No tak to bylo bohužel naší zručnosti. A tak aspoň se nenudili kluci. Na co to máte dál, protože ta prodejna je obrovská. Půjdeme se pady do skladu, aspoň trochu? Všechno. Sklad už spí. Skladu spí? Bohužel už máme vánoční klid. Ale je tady všechno možný. Jako na prodejně je něco jenom kolem 2000 produktů, ale na e-shopu je asi přes 15 000. 15 000 produktů? S tím, že to je všechno jakoby zaměřený na autoservisy. Jasně. Nebo pro hobíky. Jasně. Je tam i nějaký zahradní nářadí. Takže ve se podstatě u vás se dá najít úplně všechno, co se týká nějak... Nářadí a dělenské vybavení. Jasně. Takže stoly, máme tady třeba hezký pompy. Jo, tady to je takový, vychází vlastně taky z toho dílenského nábytku, je tam stejná aha. Deska, stejný šuplíčky. A zase se tam vlezou ty výplně? Přesně tak. No a tady je zase ta robustní deska, kterou máme vlastně i na tom mobilním stolu. A Kaja měla dobrý poznatek, že když je ta deska jakoby už zničená používáním, takže se dá jako zbrousit. Jo. Tím, jak je to jako robustní materiál. A tady jsou potom pro hobíky. Jo, to je vyloženě prostě na nějakou malou dílničku nebo na chatu. Nebo něco takového. Samozřejmě ta cena je úplně jiná. Já jsem byl překvapený teda, že stojí 2300, protože mě to jako přijde docela málo na to, že máš jako pong s nějakýma závěsnýma. To je ekonomická varianta do garáže. To je super. To je taky problém organizérů, to mají zákazníci hrozně rádi. Na tohle jsem se díval a strašně se mi to líbí, že bychom to možná brávali buď na akce, na merch, anebo i do skladu, protože my bojujeme strašně s krabicema a tohle mi přijde prostě úplně super. Hlavně oni se dají skládat do sebe, což je paráda. Tady máme házet. Jo, ten už je byl nejako vybraný, no. No já vidím, že už jste, že jste dostali asi teda pěknou vlnu tady nákupčích a že vám to tady jako fakt vybrakovali. No my každopádně máme od házetu v prvé řadě tohle, to používáme non-stop, furt. A potom máme ty sikovky, které velmi náročně testujeme. A zatím se s nimi v hodně náročných podmínkách, třeba tak, že na ně nasazujeme trubku a drží. Pořád drží úplně bez problémů. Ten HZ je bezkonkurenční, to se vlastně každý produkt, co vlastně přijde od HZ, tak je vyrobený v Německu. Aha. Což už je dneska docela raritka u toho nářadí, je to většinou namíchaný odevšad, ale HZ si fakt pořád drží to, že to je všechno vyrobeno v Německu, je to v maximální kvalitě. Uh-huh. A taky si člověk za to trošku připlatí. Musí připlatit. Jasně. Jo, sami vidíte, že to hustič za 2200 prostě... No tohle je v pohodě, ale co tenhle hustič za 6240? Je to prostě podle mě na věky, no, nebo jako vydrží to fakt dlouho. Samozřejmě záleží, jak se tomu chováš, no. Vcházíme teďka do pasáže Hoteche. To jsou věci, které máme... My máme většinu věcí na garaži, buď to AH Profi, anebo Hoteche. Jo, AHZ. Samozřejmě, jak říkal Honza, HZ-ko je mega kvalitní, Hoteche je střední kvalita prostě. Je tu mega široký sortiment, je tu toho spousta. My většinu věcí i testujeme, zkoušíme, některé věci se nám třeba nelíbily, tak jsme dávali zpětnou vazbu, ale můžeš vidět, že mají fakt úplně všechno. Je tady toho fakt spousta, no. Horkovzdušku máme taky Hoteche, máme tuhle. Kladiva ty taky používáme, ty jsou super. To jsme vůbec nevěděli, ale Hoteche dělá i svářečky. Sice jsou... Tohle je největší, Honzi? Jo. Tohle je největší. Vidím tyk, potom normální obloukové. Na to mám ještě čas. Tak nebuď smutný. Ty tam máš už hodně věcí nachystaných.
Honza nám ukazoval ještě tuhle věc. Můj pracovní název je Šnek. Jak se tomu říká? Samo na věci buben. To se mi nelíbí. Šnek je lepší. A my máme Šneka v téhle variantě. Tenhle je mega dlouhý, my ho používáme, takže vlastně od krbu ho natáhneme až ven. Až ven, no. No a tohle je Šnek z vnitřností prodlužky. Takže ten určitě budeme taky dovybavovat na dílnu. Rozhodně. Hlavně je to, jsem chtěl teďka zabrat tebe, ale chtěl jsem i tohle, tak jsem nevěděl, jak tam udělat. Ale tohle je AHA Profi, takže se tady snaží fakt dělat spoustu produktů svojich. Ty, oni toho mají fakt hodně. Fakt toho mají hodně. Vapky, oni tu mají fakt mají úplně všechno. Od Hoteche je to úplně všechno. Vapky, zahradní nábytek, dílenský nábytek, svěráky, prostě úplně všechno. Tak. Jo, je tam zavřený, že? Ahoj, Hane. Jak ti je? Je to dobrý. Tu desítku vrať. Desítku. Tak ahoj. Ale tak máme tady pro ně nějaký rukavičky. Jo. Tyhle používáme mega. Jo, jsou super. My je vždycky používáme až do chvíle, kdy máme nové prodřené úplně všechny jakoby prsty už ven. Jo, každopádně my tu máme spoustu věcí od tebe. No, co jsi to naobjednal? Co jsi to Hane naobjednal tady? Pověs nám to. Máš tu kartu? To platíme kartou. Jako dneska mojí? To jde na tebe, ne? Slyšku. Jsi říkal, hele, ty jsou ty Vánoce, Luky, já ti udělám radost. Jo, já zapnu terminál. My tu máme spoustu věcí, natočíme si je možná ještě v tomhle týdnu, anebo v příštím. Uvidíme. Takže si uděláme nějaký takový menší unboxing, krom tohohle dílenské skřínky, ta není naše. Mm-hmm. Ale tahle je naše. Ale to by se nám do dílny nevyšlo. No to ne, no. Ale my bychom si tam nějaké místo našli. Na jednou. Kolik to má? To má 2 metry? No. Můžu k tomu lehnout? No můžeš. Podle... To je jako had, víš, jak se vždycky vedle tebe lehne. No počkej, ty se směješ, ale my jsme potřebovali změřit garáž a zapomněli jsme metr, tak jsme, no Han si lehal, ne já, protože to, Han zapomněl metr, tak si jenom lehal a měli jsme to podle Hana. Fakt jo. Jo, zatím někdo větší. Improvizace dobrá. A tohle je hodně pro fančmekry, že? Jo, je to takový ještě pořádných velkých dílen, no. Už to mají lidi jako takovou chloubu, že už to takový jako spíš nábytek. Než... Tak jo, protože tam přijdeš do té dílny a je to fakt dominanta prostě. Já jsem tady vešel, vy to máte přesně úplně skvěle dané. Ty vejdeš do dveří a teď tě tohle bouchne prostě do hlavy úplně. Je to fakt super. A tady se zase jde vyplně všecko prostě tak jak všude. Jo, akorát když to člověk naplní, tak už je tam ta částka fakt astronomická, no. Takže spíš se lidi berou 2 menší vozičky, no. Jo, tohle se neprodává až tolik, jo? Ne, to je fakt jakoby, to je pro fančmekry. To člověk, když to naloží na nářadí, záleží, jaký je v tom nářadí, ale když by tam člověk dal vigor nebo háze, tak je klidně jako na 250 000, což je za jeden vozík, jako. Je to hodně, no. To je mazec. A tohle je úplně největší, co samozřejmě nabízíte asi, že jo? Jo, větší opravdu. Teď jsem se na to chtěl zeptat, protože se spousta lidí na to ptala. Takže 70 000 je pořizovačka. Jo, prázdný teda. Za to už si koupíš 46. Ale tohle nemá motor, ale je to podobné. Taky krabice. No, to já právě nechci ukázat všechno teďka ještě. Protože si uděláme takové vánoční rozbalování na garáži. My jdeme teďka nakládat a vyrážíme domů, protože jsme v Plzni, nebo skoro u Plzni, jak se to jmenuje tady ta... Dýšina. Jsme v Dýšine. A máme to teďka 5 hodin, 5,5 domů. A je 5 hodin. Vánoce. Hane, víš, co nás čeká zítra? Nevím, no. Ty jdeš s náma? Nevím. Honzo, kdy nakupuješ dárky? Už máš nakoupené dárky? Něco, no. Chyba. Nakupuje se na 24. V 8 ráno stavačka, rychle do nákupáku, rychle pobereš všecko. To jsou nejvděčnější dárky, protože vybíráš rychlostí srdce. Nejlepší jsou na benzínce, že? No tak to se nebudem bavit samozřejmě. To když už, když zaspíš, tak musí jít na benzínku. Kafe a stěrače. Nezaspíš. Já? Já jsem někdy zaspal. Ne, zítra kámo jedem a nakupem dárky. Ty máš kámo nakoupené? Chyba.
Vás tu budu muset ještě spoustu věcí naučit. Tak mamka dostane nějaký velký dárek, ne? No, to ještě nevím. To budu zítra řešit. Ale právě, chápeš, ty jsi omezený časem. Chápu. A proto musíš přemýšlet rychle a efektivně. Mm-hmm. A pokud to funguje, tak... 10 let už to minimálně dělám. A funguje. Ptal se z těch obdarovaných, jestli jim to vyhovuje. Tak vždycky dělají je. A podle mě po stromečkem musí dělat je. Je, tatínku, já jsem dostal ty ponožky. Těch mám asi 50, no tak to nevadí. Tak to je, no. A čím jsme starší, tak tím je to horší, podle mě. Už to není takové to, že jsi malý prcek a máš z toho fakt jako mega radost. Já jsem si musel nadělit po stromeček letos sám. No každopádně já jsem zvědav na taťku. Určitě si natočíme něco do výkly, ale točili jsme ti to i na velkou kameru, celé, pořádně, a já jsem zvědavý na jeho reakci. My to máme celé vymyšlené úplně, že to přistavím k vratům garáže úplně natěsno, otevřem to a bude tam i červenou mašlení spíš na té dodávce. Chcem to tak vychytat, takže uvidíme, jestli to... Takhle, zítra do 12 hodin musím se na červenou mašli. Jo, ano. Takže nebojem. Honze, já bych si ji stejně nevzal, protože to není ten adrenalin, víš? To je pravda. Tak zítra. To bude výzva. Když taky někde čajznu. Zajdem do Mercedesu za panem Kováčem, ať nám dá z auta. A nebo to prostě vezmeš z Kurtny, no? Z Kurtny uvážu, když tak, vidíš to? To je velmi originální. Tak, jdem nakládat. Málem bych zapomněl na jeden z nejdůležitějších regálů, který tady je, a to je s bořkama, protože bořku mají spousta. Tady je samozřejmě náš nejoblíbenější. Jak jsem říkal, tohle je hobby bořek, tady stojí teďka 2519, je to vyloženě hobby nářadí, je tam toho hodně, takže prostě máš tam od každého něco, pokud by si chtěl něco už jakože víc dílenského, tak potom je tady tenhle bořek. Je tam samozřejmě méně věcí, ale jsou samozřejmě stavěné trošičku jinak, my používáme oba dva, testujeme je. Upřímně se mi ještě nestalo ani na jedné sadě, že bych něco zničil, ale tohle samozřejmě stojí už 4490. Pořád nám drží i tahle sada. Vlastně buď jsou ty očko ploché klíče, anebo normální. Takže tohle jsou naši největší favoriti a naši největší oblíbenci, protože je to nářadí, které hodí do kufru, vemeš ho, víš, že tam máš prostě všecko a je to cenově dostupné, což je super. Potom tu samozřejmě jsou další borci stavitele, kteří jsou vyloženi jako klasický kufřík. Těch je to taky spousta, tenhle je úplně vyprodaný, tenhle Gola sada 108 kus je úplně vyprodaná. O, Hej Honzo, vy jste mi neřekli, že máte originálního bořka stavitele. Jasně. Tohle je úplně bořek stavitel. Bob the Builder. Husté. To jsem si nikdy nevšim. A zas tam chybí desítka, Honzo, nevím, jak je to možné. Aha, ne, kde jsi? Je tady spousta těch sad. Kolik máte sad na webu? Víš to tak z hlavy? 40 sad tady těhle. Takže... Určitě se tam podívejte, je tam spousta bořků stavitelů. A je tam jeden originální. Kdo si ho koupí a pošle mi fotku, že ho má, tak mu na to vyřežu Bob the Builder. Hele, co jsi udělal? Vyhodil jsem tady pojistky a zasuky. Proč to děláš? Jsem chtěl zkusit brusku velkou. Ale velkou, fakt velkou. No velkou. Ach jo, desítky tu pokradl. Pojistky tady vyhodil. Hele, máš všechno? No tak to zaplať a jedeme domů. Co je tady na hraně? Život z BMW, aha. Čus. Čau. Čus. Čau. Já jsem psal na Instagram, že sem jedem. Kluci mi psali, protože mají nějaké díly na 92. Aby ti to konečně jezdilo. No ten díl úplně asi nepomůže tomu, že to pojede. Ale bude to vypadat jak máš. Kamo, reálně my máme levé světlo a ty si dovezl to pravé, které nám chybělo. Počkej, pravé. U řidiče vám chybí, nebo ne? Ne. To druhý? No. No, tak my máme od řidiče. To nevadí. Tak bude nahradí. Jako, víš, jaká je reálná šance, že to světlo vydrží, že? No, to vím. No a počkej, to... Nějaké video jsem viděl. Že? No, to je v pohodě, že jsi viděl video, to je v pohodě, že jsi dvě světlo. Ale čím jste to přijeli? To je kompakt? Jo. No počkej, co to je, či to je, proč to je, svezete mě, nesvezete mě, to je husté. Máro, říkej! Jako já jsem zastánce M2, v M4 jsem asi jel, ale mě baví M2 třeba jak je malá. Ale musím říct teda, že tohle se mi docela líbí. Mně se fest líbí, jak to chtěl.
Ty bys to chtěl? Jo. Ty bys si zradil japonské kvalitní auta a motory? Kdybych věděl, že tohle vydrží trošičku víc než třeba SR-ko, tak bych to asi vzal. Tak to asi vydrží, protože je to novější. Ještě není odzkoušený, že jak dlouho to vydrží. To je pravda, no. Pojď nám říct, co to má za výkon, to bohužel všechny zajímá vždycky nejvíc. Kolik to žere? Kolik to má na tachometru? Kolik to má na tachometru, to taky zajímá strašně všechny nejvíc. Kolik to žere? Nejlépe, kolik to stálo a kolik ti stojí pojistka? Hele, já to mám týden, teďko scháněl jsem dlouho. Fakt? Protože jsem měl předtím sedmičku Audinu, ale chtěl jsem bavoráka, protože jelikož tady všichni kolem mě mají bavoráka, že jo? Aha. Tak jsem se musel vrátit zpátky. Musel! Hej, to je fakt jako... Jako musel ze srdce. Já tě úplně lituji, že jsi jako musel vrátit a že jsi musel koupit na šperku. To bylo z donucení prostě, to bylo tak jako, aby se neřeklo, že? Jo, jo. Nejde se, taky zatím nutit jako, nebo koupili jsme to tady v Čechách nakonec, už jsou nějaký úpravy. Je tam vlastně Adventure sání, brzdy karbon, keramiky. Počkej, Adventure je to karbonové? Jo, jo. Fakt? Ukázal bys mi to potom? Já vím, že to prodávají kluci v Escapeu. A nikdy jsem to neviděl upřímně naživo. Nice. Tohle je tu normální stock, že jo? Jo. Nice. To je normální stock, tady je Adventure. Vlastně to má i karbonový nádech, přímo tady vyveden do ledvinek. Fakt? Nice. To musí znít. No počkej, já počkám venku. Jestli mě teda svezeš, byl bys tak hodně, že bys svezl. Fakt? Ale tohle je, kámo, nádhera. Tohle je fakt nádhera. Tak co, nakopneš to? Jo. Ať to zahřejem trošku. A má to normálně otvírací klapy, nebo... Jo? Mě zajímá tvůj názor, protože já upřímně nejsem zastáncem těch křídel. Mě třeba na M2, když tam dávají tohle křídlo, tak mě se tak moc nelíbí. Víc se mi líbí jenom takové to klasické, co tam dávají to maličké křídelko. Ale jako na té M4 mi to asi úplně tolik nevadí. Ale nejsem toho úplně zastáncem. Když už, tak bych tam dal pořádný headquarter. Pojď do mě. Jako co si budem, zezadu to vypadá fakt hezky. Jo, je to dobré. Baví mě to ještě, jak všechny ty karbonové splitterky tam jsou a všechno. A to má nějaký karbonový paket na sobě, nebo? Takže to má křídlo, všechny... Ale křídlo není originál, ani vlastně ten difuzor, to všechno neděláme. Jasně, takže difuzor, křídlo, střecha, ta je taky celá karbonová a tady samozřejmě ten spodek. Jako kámo, ta barva je fakt krutá. Můj favorit, a co se mi fakt strašně líbí, je M2 v té modré barvě. Ta je samozřejmě tmavší trošku. Tohle vypadá fakt dobře. Řekneš nám pořizovačku, nebo je to tajné? Ale asi bych to nechal. A je to třeba jako kolem milionu, milionu a půl? Je to přes milion a není to, je to mezi milionem a půl a milionem. Aha, což jako na to, že to má najeté... Že ty musíš povedat, že ty to pak povíš u sebe, jo. Jak dobře. To stojí. Točíte? Točíte nějaké videjka? No tak řekni YouTube kanál, jak máš. Počkej, já ti dám něco k tomu a budeš to mít. Dobře. I v autě si to můžeš pověsit. Dobře. Já jsem vám donesl voňky. Oj. A tady budeš mít ten Instagram rovno. Stancy Fitmenty, dobře. Dobře. Takže pokud chceš, tady, výborně, pokud chceš, tak kluky sleduj na Instagramu nebo na Facebooku a YouTube máte asi stejně, že jo? Jo, jo. Takže YouTube mají úplně stejně. Nice. Tak to můžeme brát. Teď jsem to chtěl říct. Tak jdem na to, já se těším. Yes, pěkně si to prdí. A je tam nějak přeladěný software, nebo? Jo, ten jsme tam dávali od MHDčka teďko. Aha. Hohohoho. A krouťák víš? Krouťák je kolem 700, myslím. Ty kráso. To furt benzín, no, ale vlastně ještě jsem to ani neskoušel, ještě jsem to neotevřel pořádně v tomhle počasí. No jasně, to chápu. Tak ono hlavně... Nádhera. Musíme jet samozřejmě opatrně, protože podmínky nejsou takové ideální pro toto auto. Nice, kamo. Jasně. To je mazec. Yes. Ty kráso, to je masakr. Moc příjemné. Podle mě to auto, kam se podíváš, tak tam jedeš prostě. Fakt super. Tady jsi splnil takový svůj sen. Mně se to líbí v tom, že to je malé a hravé. Víš, že tohle
už přece jenom je větší auto, samozřejmě ten rozvor má určitě něco do sebe, ale ta M2 mě baví, já proto jsem měl i teďka svou dobu Ačko, tu 35, protože je to prostě prcek a když se s tím fakt chceš svést, tak se s tím prostě pěkně svezeš. Kámo, tohle je fakt mazec. Sice jsme se v tom nesvezli jako nějak agresivně, ale jenom ten feel z toho auta je prostě úplně bomba. Jo, to je... Já říkám, že tyhle zvuky tam prostě musí vždycky být, protože to tomu té jízdě dodává ten správný feeling prostě. To je mega. I to blbé střílení výfuku, víš co, ono si řekneš, je to fakt blbost a je to zbytečné, ale to ti dodá k tomu, k té jízdě takový prožitek prostě, že to je úplně něco neskutečného. Já to stejně asi uberu, protože na mě už je to moc. To tě za chvilku začne srát. U nás kluci... No jasný, no. U nás kluci, jak si ladí třeba i 46, tak kluci jim tam samozřejmě krcají hodně paliva, že jo. A říkám, kluci, za měsíc si povíme. A za měsíc to stejně vypínají, že jo. Teďka už to začal dělat jako na klimatizaci, že se to vypíne, nezapínají přes klimu. Kluci to umí naprogramovat. Ale nice. Příště můžeme dát jako lepší. Určitě můžem a rád se za vámi někdy přijdu podívat i. Nějakým naším japonským pekáčem. Tak jo, kámo, děkuju moc. Máš na Instagramu fotky tohohle auta, dáváš tam jo, už? Jo. Tak jo, ještě jednou díky moc. Máš dač, pohodě. My jsme s klukama vyrazili teďka, s těmahle klukama, kteří za nám přijeli, aby jsme se svést tou M4-kou, tady nás chtěli nasrat, protože jsme je teďka s nima jeli do garáží a tady je tohle. 92 v dieslu. Oh yeah! Ne, kecám. Co v tom máš? Řekni to rychle, to urychli a pojďme se projet, protože já jsem to tak nadržený, kámo. Tak najprv tě opravím, je to 93, protože je to cabrio. Dobře. Tak, je tam benzín, není to sice diesel, ale jako... Škoda, já jsem si, že to je dieselák. No, já vím, že máš rád ty diesely. Hej, velmi. Že to na tu spotřebu pozeráš, aby tak. To bylo úsporné a hlavně kvůli Grétě, aby to bylo ekologické. To. Hej. Tak toto bohužel není, je to N54 335 T, protože asi je to zaujímavý motor pro těba, co by se ti hodil k 2JZ. No, to je německé 2JZ. Tak, aby si mali japonské a i německé. Hej, mně se chce brečet. Mně se těž chcelo prvně brečet, když jsem to auto přivez. Já si ani nedivím, já se ti vůbec nedivím. Ale... Teraz už mám len radost s tím jazdit a ten slogan z toho jako je fakt radost jazdy, ale to budeš vidět za chvíli. Jako já jsem na to kamo reálně svědavý, protože my jsme kecali u AHA Profi a ty jsi prostě řekl, no však 335D to tu má veľa lidí a já, super, a já to mám taky, no, tak nejdu na benzínku ještě, no a z benzínky jsme se objevili tady v garáži. Moja podmínka byla, že jsem chcel N54, reálně mi bylo jedno karoséria. No já jsem se díval, že máš cabrio právě. Ono právě, že v té době nebylo velmi nic na výber, tak jsem pozeral nejlacnější verzi, která byla, tak byl asi sedan, ale ty nebyly v ten moment, aby měli manuál. A já jsem prostě automat nechcel. Jasné, kámo, to já chápu. To jediné, chápu. Co by mi možno nevadilo, by byl X-Drive, protože ono to potom v zátačkách dost funguje, ale prostě nejlepší varianta, která může být, je manuál za mě a zadný náhon. No tak, ta a se nebudem bavit. Robili se turba, spojka, pretěsňoval se motor, oleje a také ty základné věci. Jasné. Na tom urobili. No a potom jsem já už robil intercooler, downpipy, ten charge pipe se jmenil, blow ventil jsem tam dával. Aha. Už se to len naladilo na nějakých 420 koní zatiaľ. A potom, co dokážu viac, to keby jsme mali toho druhého nášho blázna, Jirku, který má, teraz mu stávajú na hybridných turbách, to bude mať a bude to ladiť na nejakých 550 koní. Still. A tiež manuál, zadný náhon, ale 92. Mne jediné, co mne sere, kam u těchto aut, že jsou brutálne těžké. Jako cabrio je ještě těžšie. No, to je jediné, co mě fakt sere, toho se bojím i u mojí 92, když ta je samozřejmě celá vykuchaná, vyřezaná, komplet, všecko. Oproti 46 je to dost těžší auto. Je. Proto víš, ty doháníš ten výkon, ale tu zase ale... ve 46 bys měl 600 koní a v 92 800, tak chápeš, je to hodně podobné podle mě, díky tomu, že fakt jedeš takým tankem. Je to fakt těžké a cabrio je ještě od 92 asi o 200 kg těžší. Uh-huh. Tak jdem na to? Tak můžeme.
nice. Super, jsem rád, že jsem tady přijel. Jsem strašně rád. Jsem strašně rád, že jsem tady přijel. Máš teda spolu cestě, o čem premýšlám? No, já vím přesně hlavně, kde mám hledat, to je to nejhorší. Do prdele. No, to je velmi příjemné. A to má teda o 100 koní víc než série, jo? Jo, to by malo mít nějakých 115 koní. Ono, píšu tam, že při 100 oktanovém benzíně by to malo mít 420 koní. Já jsem to ještě nikdy nedával merať, ale samého by mě to zaujímalo, že chcem to zkusit na brzdu, že či to má naozaj těch 420 koní. Mm-hmm. Ono je to teraz aj, jak to prenesieš, to vidíš, no, že pridáš a hrabe to, no. A hrabeš. Jako jak je, není úplně dobrá... Adhéze. Adhéze, tak. Prilnavost. Prilnavost. Moc dobré to je. Čus! Pokud si říkají, že jsem rozespalý, tak je to pravda, protože je... 8.35. A jsem přesný. A my jedeme tradičně nakupovat dárky, protože já, ani Han, ani Randolph nemáme ani jeden dárek. Já tuhle věc provozuji už tak 10 let, možná díl. A já nenakupuju zásadně dárky dřív než 24. Za prvé je to sport, za druhé nakoupit ty nejlepší dárky. A za třetí se ulíješ domácí prací. Jedeme teďka nakupovat dárky, čekám na ně, ty vole, protože jsou tam zalezli v baráku a už jsme dávno měli jet. Doufám, že to stihneme, protože se jedeme pár ještě na jednu garáž, pak jdeme do Ostravy, musíme tam rychle pokoupit dárky, máme na to tak podle mě hodinu a půl maximálně. Pak jdeme zpátky. Takže jdeme na to! Jdeme, ale oni furt nejde. A? Milost panu se uráčil. Ahoj. Kde jste? On chrápe, že? A kde je kam? Tady. Co je? Co ti jde? Víš, jaká je výhoda toho, když jezdí nakupovat 24. Že můžeš zaparkovat až u vchodu. Protože vybírat si v shopping parku parkovací místo někde u vchodu je problém. Jdeme to tam? No, to dáme někam jinou. Ještě. Kuříme? Hodiny tíkají, Randolfe. Jsem rád, že můžeme stát až u vchodu a už je 90 minut, ale tam... No tak protože jsem to nechal... Tady už to tam sype. Dobře. Kámo, já jsem to chtěl dát ke vchodu, ale tak já jsem měl strach tam zajíždět mezi to. Mezi ty auta. Co pískuješ, k***a? Randolfe nějaký toxický. Ostraváci, jasné. A ty si odkud asi? Prejdiš tam, Braško, těla mi krví, bo. První zastávka jsou šampony, to je jistota. Jo. Nemůžeš se dívat, kámo, na to nemám čas. Prostě vemeš a jdeš. Chápeš? Ideální jsou takové ty krabičky. Jaké? No nevím, třeba nějakou krabičku, nevím. Nevím, teď jsme tu přišli. Randolf už má nervy. Prostě musíš najít první krabičku, co? Pánská kosmetika, to je pro ženy úplně ideální. Počkej, tady není krabička, fakt? Co budem dělat? Rendio, co by si řekl? Kdyby nám tohle stalo na zahradě. Zaparkované mezi autama? Na tvojem místě, ale. Kam asi hned bychom jel koně a jezdili bychom s tím do obchodu. Pojďme to šuhnout. První čára přes rozpočet. Tom Šána mi neřekl, že eSpace je zavřený. Jak originální, všichni si nesem stejnou tašku a v nich stejnou krabičku. A teď nás čeká druhá meta a to jsou co? Svíčky. Svíčky jsou největší jistota po šamponech. A ne, kamu? Reálně svíčku neurazíš, pokud nesmrdí třeba jak hovno. Hovno. Update vánočních dárků. Všichni máme stejné tašky zase. Tak. Svíčka, šampon. Svíčka, šampon. Svíčka, šampon. Čau. Svíčka, šampon. Všichni máme svíčku, šampon. A čas ubývá a napětí stoupá. My s Hanem jsme už vyřešení, ale Randolfovi se začíná potit čelo. Randolph přišel na to, že totiž nejsou nikde Nike. A on si chce koupit Nike. Nebo teda Liborovi chce koupit Nike. Jsem Libor. Zihan. Ukáže pčanku. Randolph začíná být lehce nervózní. Nemám nic ještě. To ještě ty na Vánoce. Mám ti utřít pod z čela. Můžeš mi říct, co je, kamo? Nemají buvolí kost, kamo? Co mám dát, vole, mám co za dárek jiný. Tak musíme rozhovat. Jdeme se na buvola. Han měl blbý nápad, že si vezme pistacie. Víte, co se stane, když si Han dá pistacie, že? Stane se z něho přehyperaktivní člověk. Chodíme to jak splašené myši.
a přitom už to vůbec nemá být. Kam, tak kam jdem, počkej se. Já nevím, co jenom těstoviny. Těstoviny? Velmi dobrý tip na vánoční dárek. Těstoviny, račatová omáčka. Já už nic nechci, já mám hlad, ale koupil bych si nějaké pečivo, kamo. Randolph tam je, on, hej, Randolph začíná být fakt jako docela nervózní. Mm. Kamo, reálně, já nemám hlavní dárek ještě pro mamku, je ve frýtku a za hodinu a 15 minut se zavírá. Sranda. Protože je to opravdu napínavé. Těstoviny kupuješ na Vánoce? Tak, když nemáš dárek, dej si rohanku, kusle, hey. Level milion. To je pravda, než to mamka slepí, tak to budou další Vánoce. Možná se nebude ptát, kolik stalo moje auto. Hej, pojďme, já fakt spěchám. Tak jdeme, já už mám, já to vítek není. Hej, já bych mohl koupit Nelčí a mamce koště, ať může na čem lítat. Máme velmi patovou situaci. Já ani Randolph nemáme ještě hlavní dárek. Jediná možnost je ve frýtku. Já tam mám odložený ten dárek, takže pokud ho stíhnem, tak jsem v chillu. Pokud ne, tak nevím. Měníme strategii, měníme obchod. Měníme obchod. Hej kamo, jako víš co, ono je furt jistota. Ono je furt jistota, je benzínka. Tam asi bůvolí to, že si jde. Tak co, Bazoš. Mohli bychom to zkusit. Prodám bůvola. Ty vole, dát any živého bůvola kámo, tak byla radost. Hmm, já jsem se díval na srnky, já jsem těma týmu koupit do kavárny srnku kdysi. A nemá to dékam. Kde koupit srnka? No jako ten, jak se tomu říká, ne Daněk. Daněk, jo? Daněk asi. Jo, Daňka jo, protože jsou boboře, no, tak to... No takže jedeme do Frýtku rychle, protože čas běží. Ale máme pomalá auto. Máme, dieslačka. Hejoši, základy jedna věc. Všechno dát do kufru a pak si každý máme minutačku, než jsme měli, vole. Já je poznám, moje jsou ty čtyři. jedem. Lokace číslo dvě. Frýdek Místek. Čas běží, zbývá nám 59 minut. Do uzavření. Už byste měli mít talíře na stole. Takže jdeme rychle, jdem do potře ty boty. No nic, jdeme nakupovat. Já jsem to stihl. Randolph? Jsem v hajzlu, kamo, a nejhorší je, že mají Eny sežere, protože mám jenom uši. To je tak na 10 minut. Ona mi říká, a nechcete tady ty, to jsou takové ty dentální? A já říkám, to ona spolkne. Nemáš boty pro Libora? Tak co budem dělat? Hane, dupej. Boty, davaj. Zbijem ho tam za rohem. Takže dám Liborkovi tvoje Evo a je to. Dobré. Skočí se na garáž? Bude jenom klíče, to stačí zatím, ne? Takže jestli to ty, tak já ti ho dám. Ten dě, určitě si bude správnou tašku, jo? Teď je základ si nepoples tašky. Co moje? To moje? To moje? Dobré. Budeme mít slidky na Vánoce. Jo? Mamka si objednala v Elektru tonery a já jsem je tam vyzvedl, protože mi řekli, že je tam má. Tak je zabalím jako dárek. Co kamo, dárek zdarma, to jsou cheaty. No zdarma, jako zaplatil jsem to já, no ale. Dobré, hoši, tak večer. Večer se vidíme. Večer, volej. Zatím, hoj. Takže, dáme si teďka krátký kurz, jak balit dárky. Někteří z vás už mě označovali na Instagramu, protože ví, jak balím dárky a balí je tak taky. Verze 1. Máme tady svíčku. Máme tady tašku. To je nejjednodušší způsob. Nejméně, co u něho natrafíš, ale obdarovaný se do něho lehce dostane. Což mě štve, protože mě vždycky baví, jak s tím bojuju. A to druhý typ balení. Papír. Fuk. Já jsem levák. O levákcích se říká, že jenom mi psát. Nám je ani balit, protože my na to nemáme čas. Bum. Bum. Já mám obrovskou výhodu v tom, že všichni poznají z rodiny, od koho ten dárek je. Krásný dekor, všimáš si toho, jak to je stylizované, originální, velmi originální balení. Jdeme dál. Teď to můžeme dělat na bonbon. Tady jsem balil pro prcky z dětského domova. A on mě naučil Láďa Hruška. Takzvaně na bonbon, jo. Můžeš
můžete tu pasku použít jako dekoraci samozřejmě. To stačí. Takže bonbon, krásný tvar, anebo taška. Tak, my jsme u našich. Já ti ukážu tu taťkovou novou garáž, do které budeme dávat potom ten nábytek. Ta dodávka je schována tady za vratama. A já ji pak rozsvítím na blikačky a řeknu taťkovi, že tím jde něco dělat. Že se to nějak zbláznil a tam bude pootevřené dveře a tam bude ten nábytek. Každopádně taťka nová garáž vypadá takhle. Má tu úplně novou dlažbu teďka, nově vymalované. Z OSB desek má strop, takhle má dvě ledkové světla. Všude samozřejmě zásuvky. To je luxus, protože za tím nábytkem bude mít přesně zásuvky. On to doteď neví, on neví nic. Potom to uděláme tak, že tady půjdeme ven. Já to rozblíkám, tu dodávku. Nastojí tam pár metrů tam, rozblíkám tu dodávku a řeknu, že se to nějak zbláznilo, že to nejde vypnout. On tam půjde, otevře to, by the way, tohle sloub je krutý. Moc dobré to je. Má to takovou zašívárnu, ale my jsme mu říkali, že to mám malé. Zkusím postavit do rohu. Jako je toto maličké. Tam bude ten nábytek, tady bude mít motorky a on si tady myslí, že tu dá ještě auto. A to už tu nebude moc sedět. Takže uvidíme. Blika dodávka. Co je? Děkuju. Tak, chtěl jsem si nahrát konec weekly vlogu sám, ale přišel tady Mauglo a chce ho nahrát on, takže předávám teďka kameru dál. Tak to je konec. Doufám ti, že se ti líbil Lukášův myšmaš v týdnu. Myšmaš? Tak doufám, že se ti líbil tenhle Lukášův týden. A jsem zvědav, co přijde příští týden. Co, Lukáši? Příští týden bohužel nepřijde nic, protože kapacita příští týden volno, takže dva weekly vlogy nebudou. Budou, ale se spožděním. Budou se spožděním, takže můj cinkající motor tam nebude? Bude, ten bude za těch 14 dní. Za 14 dní bude můj cinkající motor, ale ten by zasloužil teďka vydat. Ten by zasloužil, ten kapře. Kapře. Já potřebuju to... Moje poklepová metoda. Já potřebuju pauzu na moje Atomshowe business plány. A to je všechno, přátelé. Nebudem to prodlužovat. Je tady konec. A je tady konec. Takže jo, tak ahoj.